Už aby jsme to pustili, ne, Martin? Na alternativním už je. Já jsem mluvil o vysílání. Já už jsem to pustil. Tož půjšťaj. Čau, Emo. Asi jsem tě neviděl přímo. Ahoj, ahoj. A kde jsou všichni? Hele, co dělá ten Fixed Ballast? Záleží u čeho? No, teď u těch standardů, když si nastavuješ vodu, co udělá ten Fixed Ballast a fixace? Víceméně nic podle toho. Podle poláry. Podle poláry ne, ale... Fixuje ti vodu, že ji nemůžeš vypustit. Jo, to... To zas ne, ale nevím, co vlastně dělá. To mají vzal nějak hopem, ne? 500 metrový, jenom 500 metrová páska cílová, to je dobrý. Start taky nějaký malej. Stáčí, prosím tě. Otočáky jsou to? Jak na batoh? Co to kecáš? Start je 1500 metrů, ne? Otočáky jsou normálně klasické. 350. Kurva, to já jsem někde v hajzlu. Ježíši Kriste, kde zase jsi, vole. Náhodou, základné 1950. Já jsem klikal ale TB Condor. Ježíš Maria. To je v prdeli. Jako bilance letošní rok je dobrá, já mám 3 pole, ty jsi nějaký zmatený, vole. Já tady zmateně klikám furt. No to je jiná, to bude ono. A stejně ten cíl je malej. To vůbec nevádí. Tak tady nedělá ten Fixed Ballast vůbec nic. Ne. Ale třeba u ASGčka nebo u těchto těch R, tak tam je vidět plošní zatížení, že se zvýší. A to samý u standard Ciruse. Tam to je taky vidět. User joined your channel. Ahoj tě všetci. Ahoj. Ahoj Miro. Ahoj. Ahoj Miro. No doufám, že to bude lepší jako ten Trips. A co furt brečíte, hoší, kurva? User joined your channel. Ahoj kluci, zdravím. Ahoj Rudo. Čau Rudo. Čau. Ahoj Rudo. User joined your ahoj channel. Jerry. Taky zdravím, pánové. Ahoj. To bylo zborové uvítanie. Jo. Hrgo, to je fej, to je hit, ty 39 stupňů. Ježišmarja. To jde, 39 stupňů v jeseníkách, ty jo?
Martine, ty jsi měl být dneska na vyšetření, ne? Ráno. A jak to dopadlo? A jinak jako v té nemocnici jsem byl čtvrtek, pátek. Jo, takhle. Aha, já myslel dneska. Ne, ne. No co ono, no? On je vyšetřený do aleluja, viď? Jo, a vylečen. No jak to dopadlo, no mám... Do nohy mi nevrtal, hodil mi dva stény někde do břucha, vole. Tak to... Stehy? Stény. To je kdo? Toho pána neznám. To jsou takové ty... No, já tež ne. To jsou takové ty pružinky. No. Na roztáhnutí cévy. Budeš mít krok pružiňák teď. Jo, jo, jako, ale chodí se líp, jako, ta noha už prostě nebolí, jako, jo, to je parádní. No. Jenom hned mi potěšil, že jestli to teda bude k hovnu, bož 6. února jdu k němu na kontrolu znova, takže ocitnu se tam ještě jednou teda, jako jo, že mi to prošťál pořádně, potom ještě tu, i tu nohu. Tak uvidíme. Ale je to celkem nepříjemné. No tak já jsem zažil, mě kvůli vsteklině, mě pokousal pes vstekli a píchali mě takový, i nechce do břicha, ale takový ty holiky, jo. Taky nic moc teda. Tak víš co, on ti tam vlastně napíchne třísla, ti je umrtví a pak ti tam rve také trubičky, vole. Jo, tak dobrý, ale tak skončili jsme, radši budem kroužit, kluci. Já, že jsem se blbec, že jsem se ptal. Co jsi se ptal? Říkám, že jsem blbej. Tomáš nebude, nebo bude? Nevím, nevím. Ale Jirka Němec... Práci. Jirka Němec zase zaostává nějak. User joined your channel. Tak já mám jiný dotaz, kluci. Mně u ty LS8 nejde vyvážení. To bylo už hovorené několikrát, že to je automatické, víš, když si to chceš, tak si to musíš představit. Simulátore. Aha, ale u všech ostatních letadel mi to funguje a tady ne. No ano. No ano, to máš, tam to máš někde zakliknutý, musíš to odškrtnout, že to nechceš. Aha, dobrá, díky. Dobrý večer, zdravím všechny, ahoj. Čo, ahoj, Michale. Nazdravím, Michale. Další, jestli jste se dívali na tom tripsu, co jsem dal to pole, tak to bylo ještě nádherné. Ten druhý, co jsem letěl to Bčko, tak tam ani dřevorubci by se pro mě nedostali, hle. No. Tak nic, jdem do toho, ne? Jo, jo. No nám dlouho vyhrožoval ten, kdo to... Jirko Adam, ten Maďar, jak se jmenuje? Knaus? Vypadal... Mihaly. No jo. A podíval ses pak, jak letěl? Díval jsem se, jo. On vlastně naposledy zatočil nad Jeseníkama a pak už jenom klouzal na otočňáka až na zem, že jo? No, trápil se tam hrozně. Proto mu ta rychlost furt tak nějak a kilometry přibývaly, ale šel do beznaděje. No, už to bylo dlouho, no. V podstatě od Jeseníku už nezatočil, ten nezakroutil, že jo, už nic nechyt. Zdravím, ahoj. Čau ti, Tome. Čau, Tomiku. Čau. Ahoj, Tome. Ahoj. Čau, čau.
mě asi nejde odezva na joysticku, to mě štve. Michale, co pak? A pak jsem si vytisknul mapu. Nepotřebuješ. No, vím, já to mám radši, když to vidím. Michale. Dávej. Že ti raději, oni mají každý 3 xovary a nepotřebuješ mapu. Jo, no, jasně. Už máš on to taky, ne? Jo, je tady někde usnutej, takhle zarovnaný všema možnýma práškama. Jenom monitor mám. Já jsem měl kluci rozhovor s Jirkou Brškovým. No a co jsi to věděl? On tak. Nějak usnul úplně od všeho. No, říkal, že momentálně nemá žádnou motivaci, jako jo, a chuť, a má spoustu práce jiné, ale že se chystá na čmeláka, jako jo, 142 asi by těžko někdo chtěl. Ale prosím tě, Miloš po něm chtěl obvyka, který ho má nějak rozpracovaný. Na toho, kdyby se dal, co nás táhá, je v podstatě jedno. Chybí mu motivace. No, teď vám říkám, to byl frrrr, když začal a trvalo to tak měsíc nebo dva a tu ráno asi dva. A no, má orlíka rozdělaného a nerozdělaného v takovém stádiu. No, teď právě. To samé má z ASV 15 kubečka. To by už po něm chtěl toho orla, že jo? Ale nemám čas třeba, oj, jí. Jo, v pohodě, jasno. A jsem koukal, že tady nějaký Miller, tak tam mi měl taky pozdrav. Helmut dneska poletí určitě hned a rychle. Jo, to jsem zahoštnul v sobotu. Co jsi stalo v sobotu? No kamaráde, toho si namazal kde kdo? Byl, já nevím, kolik, Jirko, 8. 7. No tak já. No průměrku nějakých 85 a vítěz ani už nevím kolik měl. Vítězil něco přes 120. Kolik jsi měl, Jerry, v sobotu? No nevím, 113, tak nějak. Tady měl asi 110 a ten Henry měl 117 nějak. Jo, Henry, ano, Henry měl 117, ten, ano, ten ustřelil. No a Kýne, kolik měl? 85, 87, něco takového, že jo? Jo, něco takového, no. Ale a ten Cortina to letěl 4,5 hodiny, pak dal pole. Erik mě posílal celý svět. Jo, to je dobrý. No, on to dal na Kondorku, tak jsem tam. Ale tam na Tripsu výsledky nejsou, že jo, nikde vedený? Jsou, už jsou. A kde? Víš, k Erikovi na stránky a tam je Trips a tam je odstavec výsledky. Resus. Jo, tak to tam dal teď někdy, ne? Už je to, bylo to po obědě už. Jo.
to tady asi je nahoře, to bude určitě Jirka Adam. No víš. Západní část sektoru? Ano. Tak. Já jsem se urval z vlečení a letěl jsem proti větru. Dneska si budu vypouštět nebudem. Já jsem si odpustil, nepomáhá to, takže se jdu vypnout a letím znova. No. No počkej, co nepomáhá? Ne, že jsem to zkusil odpustit, jestli to pomůže, nepomůže, takže si dám beru znova plnou a jdu znova. A kolik jsi odpustil? 30. No, podle Erika to chci aspoň 50 vypustit. Když jsou slabý podmínky teda. To má nemáš nahoru novej znak nějakej? Od nového roku, jo. Aha, a pak koukám, že máš TBC, říkám teď. No, protože furt jsem to připisoval na Condor Club, že tam už někdo TB měl, víš. Aha. Jirko, beru zpět, já jsem ve východním sektoru. Ale taky tu je někdo, nebo byl hodně vysoko. To jsem já. Není tě vidět. Mám 2400. Jsi trapnej? Jo, jsem. To nemývá ani Jirka Adam. Jo, já mám teprve 18. Rudo, viděli jsme se? No, já tě vůbec neviděl. Prosím? Já tě vůbec neviděl. Teda jsem už za tebou. My jsme byli ve stejné vejšce, jo? No. No já jsem slyšel ten hluk, tak jsem se připravoval na náraz, no tak... Tak jsi skrčil hlavu, ne? Ne, koukal jsem, kde mám zázrak. Ahoj, zdravím všichni. Čau. Ahoj. Čau, Romane. Čau. No a Radek Pilařů co, zase stavkuje? No, ty děl znáš. No, já jsem se totiž díval na ten aerolog, co on poslal, nebo ten texťák. Tak on tam má něco s mrakama, a jestliže tam má svoje mraky, tak to možná se nediví, že? Aha, no, on měnil mraky. No, to je možná ono. No já je taky měnil a nic, a Jirka Adam taky je měnil. Boží, pošlete mi někde skrýně, jak to vypadá. Jo, jo. Takže už jsou mraky nový na dvojku? No, ale je to takový no. Bílý, rozčepejřený. Chomáčky. Jo. Já jsem je měnil taky, Martine, a vrátil jsem se ke starému.
Jo? No já používám ty 4, Jirko, dám ty 4 megovy. Ty se mě líbí. No, já mám ty velký. No, taky, no. A s těma jsem spokojený teďka. Tak, no, ty malý, ty, to nestálo. Ne, to, ne, to, ne, ty ne. User left your channel. Já udělám, Martě, z nějaký screen a pak ti ho pošlu. Jo, dej to do manažeru třeba potom, jak skončíme. No, až skončím, tak budeš spát už dávno. Ne, tak, prosím tě. Jo, to je možné, protože zase jsem už telu někde. Že bys si dal třetí pole? Čtvrté. Jo, čtvrtý vlastně. Tak protože já jsem to ještě na bečku neskoušel. No? Sorry, to je, měl jakva zákrok v nemocnici, dobrý? Jo, dobrý. Neptej se ho, nebo on ti bude rozvádět, jaký má pružiny v břiši a odstoupíš. Tome, tak v nemocnici. Jo, v nemocnici jak v nemocnici, víš, jak to je nemocnice, to je to. No. Jasný. Ale, no a dobrý. To je dobře. Tak CGčko. Děkuji, já to vyřídím tomu operatérovi. V opraváři. Opraváři, jo. Tomu pošlu maila CG. Jasný. Tomu technikovi s těma pružinama, jo. No pěkně se upravil ten musil z Barandova, co? To nevím, co? No ten jak převexoval z manželky na nějakýho frajera, jak uvádí nějaký jako přiblblej pořad na Barandově. Tak garáži les po nějakých štafích nebo po žebříku pro něco a zlomil si 9 žeber, 2x páteř, má ho nějak přiraženou a propík si plíce. No ty krásy, to je hruza. Co všechno se dá stínou garáží, čověče? To má z toho, jak šel peníze ukladat. Jo. A já měl přeražený 2 žebra, jednou 2 a neumím si představit takovýhle počet žeber přeražených. Blbě se u toho dejká. Skoro vůbec. Ty jsi to měl taky, Máku? Oj, jo. Já jsem měl nějaký nalomený žebro z basketu, víš, kluk vyskočil a lokty mě vzal do žeber. A to je strašné. Tak vím, že se blbě dejká, no. Naražené žebra, to je tež z papína. Jerry, ty už máš teď plnou, jo? Jo. Proč, dotahuju tě? No, jen co mě bude čekat. Jerry, nebudeš hrát v Plzni? Ne, my nehrajem. Já nehraju tohle. Chlapci hrajou, ale beze mě. Já myslím, že jsi začal znova. Ne. My tě vyšachovali, jo? Jo. Kamarádi, no. Jo. No třeba Vrba by ho bral, ne, Tome? Kdo? Vrba. Vrba, jo. Nebo na Spartě byl tady, ne? To jsem zvědav, co tam předvedou chlapci. Dnesko prý koupili 2, ne? Zase. A teď už toho nakupovali za ty 3 roky, to vidíš. Já nevím, já jsem někde viděl titulek, že skoupili Jablonec pomalu celý. Jo, ne, 2. Jurva. Šablon si to asi bodlo.
Michale, to tvoje zupě, co mi líbí. Jo, jo, já jsem se ještě skočil na hotel, jasný. Já jsem zvědavý dneska na tu Moravu, já jsem to ještě neletěl. Vlastně Merkulem jsem to zkoušel v Brodě tady, jaký je okolí a to byla to pěkně. My na ní nemáme dobrý vzpomínky, viď, Martine, ze soboty. Náhodou je to pěkné, paseky krásné, jako co chceš, vole. Ty vole, já když jsem koukal na ten tvůj první let na tom videu, říkám, ty vole, kam to letí? Kam to letí, ty vole, jde mezi stromy, pro boha. To jsem taky, a najednou ta paseka tam byla. A najednou se vyprojila tam ta paseka, úplně z prdele klika, jako já bych ji tam ani nečekal. Však to je to, co jsem říkal chvilku předtím, ne, že to vidím špatně. Jo. Ty vole, ty jsi to viděl špatně a byl jsi 20 metrů nad stromama. Jako takhle bylo to kritické ještě. Já sedět za tebou, tak tě mám takový lepáka. A proti kopci, viď? A no, on jde proti kopci, viď? A co jsem to nechápal tady takhle? Ale to... musíte oži konstatovat, že pole vyšlo jako cumel. Jo? Přistání do vymezeného bylo úplně parádní. Jo? Ten závěr byl pěkný, jo? To si musím pustit, čověči, to jsem zapomněl. Ale trochu si kumpoval s kniplem, jsem koukal, už jsi se bál? Tak to víš, že jo, protože už to šlo k tomu, k té 80, 90, to bylo takové unahovno, jako. Bál? On se bál? On se nebojí, hele. Tyhle věcí se nebojí. Já jsem mu posratý. Ale jak kdybych to nes... Já jsem to fakt zkouknul celý, říkám. Ty vole, tak má stoupání, tak to otočí, bude točit, dotočí to, bude v klidu. Ne, on to otočí třikrát, vysede se na to a jde pryč. Ano. Ty vole, ty jsi byl na zemi. Dneska výsledky asi neuděláš, zase tady ten Kutíno. A ten jítá pětihodinovky. To nevadí, udělám zítra. Každý se to nějak učí. No jasně, ale ten je tady s náma furt, čověči. No, to je dobře. No, se líbí, tak jsem zkoušel, říkal jsem si, zaletím si včera, veď, s klukama. No, no. No a server mě vždycky vykopnul, nevím proč. Ale. Kolik jich tam bylo? Asi 5 nebo 6. Lopeníci. Co letěli? To je jak lítají vždycky ze vzduchu od 7, víš, jak se lítal Lopeník, tak teď to lítají něco z Břeclavy. Zase měli start ze vzduchu a nějaká kravina, a jenom jsem měl co dělat, říkám, tak si zaletím s nima. Zkoušel jsem to několikrát a vždycky mě server vykopnul. Host Air React. A on tam lítá ten Tonda Koníček, co bude teď v Austrálii, že jo, vej? Jo, jo. To vám? Jo, já jsem s tím loni párkrát letěl, to je... Já taky jsem se párkrát letěl. To byla ta lupeňská hodinovka, jak se to vnikalo. Jo. Pro zoufalce to nazývám. Jo, jo, dokonce. Oni to mají povolený ty kvéčka a tady to. A jak si blahopřeju k řekému Otočákovi. Jo. Nevím, že Erik byl úplně vždycky mrtvej. A že nechodí sem křiči, přitom to je dost velká banda. No i svoji skupinu. Jako taková trucparta mi to připadá. Asi jinej gang. No, jsou reální piloti a oni nějak... Já nevím, jak to berou toho Kondora. Hezký let všem přeju. Taky. A podobně kluci, hezké pole přeju. I tobě. Podobně. Tak Jirko, šup šup na pásku, ať jsi první. No, už tam mažu. Kolik je start?
jsem nekoukal. 15. Blbejch 15 stovek. To 2300. To bude akorát proti těm kopcům. No, bacha, LS je taková zrádná na těch 260, jo? No 2400, Jirko, tak to si na ukrajinských hranicích až někde, ne, ale... To ti vyjde do té pásky na 15. No, u Baltu skoro je. To kdyby věděl. Něco že je, no, a jen. Tak, a tohle někdo přeložte. To bude tady Hatatilka, ne? Z toho ze Švýcar. Nebo Němčina. To je Hitlerová řeč nějaká. Jo, ta Janka to překládá, že doufá, že bude v Kondoru častěji, že je v důchodu. No, aspoň někdo chytrý. Já myslím, že prodávat trubky, že to bylo tam napsané to druhé. To je podobné jak trubky, to je rory. Asi musím aspoň před startem vystoupat do základny, já to asi pak nestihnu nikde. Senátor. Protože ty na to jak, sereš, to já vím, ale... Jaký do základy, dej si nějaký diško, malinko protoč. Tomáš není přísnej na mraky, klidně si dej. To je 60. Tady to úplně v pohodě, nejdy ti to rozpad. Olda Slavičko, já jsem mu ji psal, čověče, ani se neozval, taky úplně nějak vymizikoval teď. To má hodně štěstí. Aha, bych to neroztrhl. O, to taky. Až tři? No, my už to ani nechceme, ale... Já jsem to chtěl, ale netrefil jsem to.
Co kolik to je za 10 tisíc? Tak před kopce ve první mrak se mi rozpá, takže jsem v děti a kašlu na to. Hehe. Tady dobře jdu to dět. Tak je tady. No, je to špatný, jo. Další mraky jsou na kopcích už. Mám 13, to je lejzo. Tak to jsem nezačal dobře. Ludo, ten je blbej, je ten stoupák. No je silnej, ale těžko se středí. Ty vole, to je od jedničky do čtyřky a průměr 1,8. A sám jak stočil, tam už se udělala chmurka, nože. No, ne, teď ještě v tom vývěnu, tak
Možná se to uklidní. No hovno, uklidnilo se to na 1,5. Přede mnou naskočila akorát chmurka. To ještě není vítězství. On je v celku na dobrém místě, tak si myslím, že jo, že to bude dobrý. Jestli k ní doletím, teda. Ale dva jedno zatím, co jsi to vymáš, tak si nevím. Jo, ty vole, ty říkáš pravou, ty vole. No, pravou, no. Já myslím, že levou, to tak vypadalo, promiň. V pohodě. No, teď jsem celkem vykulil oči, jak jsem tě potkal. Proti směru. Já jsem tě jenom slyšel. To jsem rád teda, že jsem to neohnul. Říkám, dobrý, to mi vyjde akorát za tebe, že to ohnu hlíc. Dá se svítit. Musíme jít někam nastoupat a vrátit se. Co pak? No, nenalít jsem to chmuru. Tady tu někde na pirátový zátek? No, zhruba. To jsem na 33. a on je o kopeček vedle. Asi. Jdu to risknout. Kam to jdeš risknout? Mezi kopce. Já už tam jsem, člověče, mám 800 metrů. A nic, nechytám se. Už musím zpátky. Ježiš, už je u mě hrnout. A tady to nejde ani otočit, kurník. No, když mám 900 pade, tak je to vřičí.
Jak s tím točíte s tou plnou vodou? Blbě. Těch 110. Skoro 110, no. Někdy 120. Přesně tak. Já to tím pořád 120. Na 110, na stovce už se to klepe. Vzali jste si prostě chvíli taky? Já nepotřebuju. Helmut přijít ke stoupání ke mně 3,2, točím, udělal 3 oblouky vody. Asi viděl ten mrak, co jsem tu já. Jo, je dobré, jo. Má asi 4,2, viď? Ne. Já mám na to neskočný. Horší, že já se te fakt musím vrátit, tyjo. Tak máš 44 minut. Já mám 750 metrů a nemůžu se protáhnout proti kopci, pak nikdo mě narazí. A stoupeš aspoň trochu? Jo, mám tady dvojku. Tak vydrž, pak se protáhnu. A kopec nejdu. Kde jsi někde u Červenohorského sedla? No. Ono zrovna přelítává. Nič, nevidím tě. Já jsem na zemi. To by vadilo, tak by se podesnal. Je to, myslím, Červenohorské sedlo. Chuj, už jsem na kopci. No vidíš. Fakt, že to nepůjde, vidíš. No ale musel jsem se vrátit, tak 10 kiláčů. To je špatný. No já jsem to zase při prvním burletu malém rozbil a stejně jsem to nestihl. O 20 metrů. Jede mrak jak hovado a nedá se to vstředit. No to musíš být nad pradědem, ne? Nesmíš být pod pradědem. No já jsem byl na úrovni pradědů, ale co to tady hledám, tak jsem spadl o 200 metrů. Já jsem v prdeli taky. A na no návě to mě chceš? Jo. Tak. Ty fajné nosej. Ten vítr je slaboučky.
Nebude to tak jednoduchý, jak to vypadalo. No, tak jsme u doma, ne? Tak... No tak stoupáky jsou silný, ne? Jsou já ještě neměl. Ale kde jsou? Třeba někde budou, no. Já ho neměl. V kopcích ho najít, to je strašný. Ty nemáš ten kuličkoměr? Našel jsem tam 3-metrový šprajc, ale jenom šprajc ostrý, nic víc. Se to i bude blbě brát pod spora, mám takový pocit, že to chce být desítka. No to se píš. Což teda nejsem, no. A já měl 750 metrů a vzalo mě to, ale mezi kopcema. Já už letím zpět, teda no. Na start? Na start, no, tam si znova doberu a startu znova. Jo, časové moře, můžeš ve 4. Nejlepší termika, vole. Přesně tak, bude klidná. To by nebyl Kurtino dříve doma než ty, jako jo. Ale to se může stát. To je Itál nebo odkud on je? Něco takového. A nebo Portugalec, teď nevím přesně. Já jsem se na to díval, jak on letěl s náma ten Mobixus. Tak, už bych mohl začít něco točit, ani. Zase hobluji stromy. Ještě ne, ale za chvíli. Ty skecáš, vole. Jak řekneš ještě ne, vole, tak jsi 20 metrů nad stromama, víš? 50. Nahodou už jsem dneska dvakrát točil. Vlastně, podívej se, kde jsem já, člověče. A ty jsi na stromama, jo? Kde jsi? Já tě nevidím. No, letím za tebou. Trošku z levýho boku. Jo, počkej, no, tam co jsi se... Mrak, který uletím, se zase začíná rozpadat, jo. Já k němu letím taky. No. Já jsem si říkal, jak se s váma proletím, pokecáme. A budu sedat. Už? No. Jsem u otočáků v 600, 612. Tak to je dobrý, ne? Jsem vůbec sem nic nenatočil, nic nikde letím. Jako někde to tu je, jako, a je to celkem ještě no, slušné. Jo, mám taky už. Natočím pravou, jo? Jenže pravá zatáčka, tu se zabiju. Nezabiješ. Mně nejde joystick, víš, nemám odezvu, takže ho mám úplně volný, jo. To se nedá řídit. Aha. No a nic, vlítá to sem tam a nic. Je... Máš tam, Martine, něco? Jo, je tu šprajc, ty co mi vždycky šprajc nebario.
No, tak já teď se mi špraicuje na 4 metry dolů. Je právě 5 nahoru, jako. Však vidíš, jak jsem se zvednul za tu dobu, co tu uděláš 3 kruhy. No, dobrý, tak já jdu točit po tebou levou, jo. Jo, jo, jo. Ty tam máš 5 metry, jo, nebo se. No je to zase ekle, jako když to tam nakoplo, ale to je zatím 2-3. Aha, tak to jo, dobrý, tak tomu rozumím, protože jsem měl tak 4 metry. A jedna a půl byl výsledek. Hele, to barilo prostě se zaseklo někde na 5. Ale jsem někde mimo, chápeš? Jasně. Klasický Olda Slavíček. Ale beru i to, co tu je. No jako chválně, kolik tam máš dole? Prosím? Kolik tam máš dole? Dej to do středu, ale je tady trojka nějaká asi. Daří se mi to ustředit. No, není to dobrý. Není, ale jako... Aspoň něco to chtělo přijít. Lítá přes trojku, ale integruju 1.5, 1.6. No. To já víc. Ono to končí pomalu, ale... No, já jsem, když jsem k němu už zamířil, tak jsem viděl, že je nějaký takovej... No, ale tím pryč. Rozchodil z toho. Dneska to bude pro mě velice špatný, že s tím volným joystickem se nedá moc točit v tomhle. Rychlost vylítá nahoru dolů. To mě někoho gumuješ, nerozumím. No, jestli jsi to rozchodil. 1,3 tady mám, každou na to. No, dobrý, kde jdeš. Tak, bych radši seděl na terase v takovém počasí. Je to namalovaný člověče, jako zajímavý. Já už zkusím jenom tak jako nadávat ta fňuka, třeba se chytnulíš, jak to dělá Hans. A fňuknul bych si, ale mlčím. No, protože točíš samý čtyřky, to je úplně jasný. To jo. Teď ještě jak ta hovno stoupá, tak mě to snáší, tyhle, no, to je let vlastně. Když se tam stoupají hovna, tak je to dobrý, ne? Jo, jo. Jakou točíš? Pravou? Pravou. Pravou, jo? Ano. Proti větru. To fouká zleva. To by už jo, to je jasný. Jsem tě chtěl zmást. Ale ty se nedáš. Mě nezmateš. Jste otočili všichni, co? Já si točím furt. Jo, já točím na startu, Honzo. Jo, jo, a že jsme se minuli, člověče. To mě, já to tu nemůžu trefit, no, já mám dvojku. Já si trochu přitočím a dodám. Jseš na to, Michale? No, otočil jsem teď, ale výška není 1000 metrů.
to ti do druhého stačí. Určitě. Jaká chmurička dál vidíš jí, Martina, ať ještě tak řeknu, a jí proletím, zkusím to. Kýde. Pak dneska to nebude dobrý. A to máš v prdli joystick, nebo co s tím máš, Jirko? Já nevím. Připojím se do Kondora, joystick, ty motory spadnou. A když začnu startovat, tak se vždycky zase chytě, jo? Aha. A dneska ne. Takže nejsi ještě narozený? Asi jo. Startuješ motory. Podívej Ruda Kalousku, jak mlčí, ten si jenom přede. To Ruda se hrozně rozlítal teď. No. Jsem včera sednul na 20. Asi 56. No, já jsem se tě pustil, jak se tam vracel různě. Já jsem teď na otočáku, no mám ještě velkou výšku, ale budu přitáčet. Já to točím 0,5, to je síla. Tak to si mimo někde. A vedle je 4, to vystřelí raketa nahoru, otočíš to a je to blíž. Michal, já ti poradím, zkus se protáhnout, kde je ta 4. To jsem dělal. Asi trošku a jako... A ona je na druhé straně. Tak to je moc. A v tu chvilku zase jinde, no. Ne, to je na jednom místečku takový malinkatý, no to prostě nemá šanci ustředit. Takovej stoupák jsem měl pod tím pradědem. Nedal jsem už, a byl tam spraj. No, když už si myslíš, že to máš, tak na jednu 4 dolů. A to, co jsi tam nastoupal za 2 kola, tak jsi zpátky tam bez byl. No vidíš, já už teď integruji 1-3, tyhle já se na to dneska vyseru. Už mi to nebaví. Ty už nadáváš jak Radek Pilař. No ale fakt jako mě to přestalo bavit úplně. To je to nejhorší. Hele, a to Radek ještě horší než já. Jo. Hele, Cortino je ještě na startu. Jo, no ten si to vychutnává. Má aspoň myšku? Ne. Ten je sladkej, ale je vytrvalý, to se mi líbí. Šel bych netočíš 0,5, ale 1,1, pěkný. No, teď už mám 2 metry teda. Kroj, tě nevidím. Jsem na tebou 100 metrů. Jo. Ty jsi přilít teď někde, ne? Jo, před chvilku. Já jenom čumím do palubovky, čvětě, ale vlastně nelodlím ani. No, už jsem stál venku, jen jsem promluvil. Už se trochu přivostří tady. A běh mu to rusky. Jdi sunda. Tady je 4, ale... Jako točit nebudu 4, bude tady něco přes 3. Kolem 3. 3, no, to ukazuje. To nemá cenu točit, to je málo. To je zbytečné. Ty jo, ale jako na startu, jo. Na rovině. Do prdele, po otočení, ale mrák a rozpad se. Já se na to vykašlu, mám po 1000 metrů, lezu po stromech, to nemá cenu. 1000 metrech nalezeš po stromech. Ale, tak teď jsem přiletěl z kopců, veď, po stromech. Po otočáku. To jsem přesně udělal, jak to tohleto, já tam šel v 1000 metrech, přesně jsem kopíroval terén. Natlač se na šumpery. Tak jdu k šumperku.
Vole, mě to po 18 stupkách skončilo. Takže nestačí? Člověku by to i stačilo, kdyby nebyl, ty vole, na východní straně sektoru. A jo, asi to stačí na restart. Za 8.3 je Pointeru. Je to sice dvoustovka jenom. Jirko, nalídá, máš tam něco? Jo. A koukám právě. A nepouštěl jsi vodu taky, nestalo se mi to. Ne. A že nic tam nevidím, člověče, žádný mrak nad tebou. No, říkám, že to je čistý, moc se udělá. Já jsem tam prolítával hrozný padání, tam něco je velkýho. Jirka, tam je. Jo, velký to, víš co. No, ale Martin, nebo tady. Tak. Martin s kinem, doleva, jo? Jo. Romane, pravou? Pravou, jo. No, to jsem trošku mě otočil, tylo. Dneska by se mi asi líp letělo z myší, ty vole, s joystickem. Tak to převexluj. Jo. Tak to nebyl dobrý restart teda. Máš 22 minut. A už se nevracím, už jsem to prdím. Nikola, vidíš mi, jo? Ne, nevím. Byl starý, ale už tě nevidím. A to nemůže tam to vyjít. Nemůže to rozstředit. Jsem byl já, Martins. Jdu pryč. Ne, dobrý, já tě vidím. Ne, jdu pryč, protože mi se to stejně jako... Já letím v kine, jeho stoupě, a on stoupá jak lesa. Tak si zadá nikoho. Ty vole, vidíš to? Pomohlo? No, už jsem pryč. No, stoupák je pěkný, 3-2 až? No, a i 3-6 tam bylo, jenomže vždycky 3/4 kola a pak nic. Netočíme každý taky v jiném kruhu, když se podíváš.
Ruda s Emákem by jsou taky mimo trošku. No i tady prd máme. No právě, no. Já tady mám taky prd. Teď už teda trojka, no. O, už ne. Aspoň Jirko, kdyby se zvednul z ty, kdyby se spravil z náladu. No, teď už se zvedám, ale blbě se s tím točí strašně na menší rychlosti, jo. Těch 110, to je příšerný to udržet. Tak odpust vodu. Já to ale točím na stovce. No, jinak to se to neudrží. No, ale to se musí klepat strašně, ne? Vůbec ne. Což borec. A máš vodu vůbec, Semáku? To víš, že jo, plný. No, ale kolena, viď? Já jsem to tady ustředil. Na stovce s plnou vodou to nemůže letět. Ne. Mám tady 3,5 metru. Na kolikátým... Občas se to zatřese. Na kolikátým steku, či? To už to ti řekneme, a ty sem půjde, že? No šel bych, no. 25. Já mám 11 stovek. A no, kde jsi? 29. No půjď na 25. Mírně západně od kurzu, mírně hodně. To já jsem na 29. zhruba a je tady trojka, no. No a teď se skončím, já jsem nízko, tak se snažím chytit tady. Jerry, vidíš, jo? Dál. Ne, já jsem na stejném fleku, jak jsem byl předtím.
Ale měl Elko podle mě, si myslím. Jo, Elko, jestli to je ten roc, tak ten má Elko. Tak už jsem to snad nalovil v těch 1300 do prdela. Ten mrak tam vydržel jako? Ne, nevydržel, to je jiný, ale zase jsem přilít nízko a zase jsem to nemohl nalovit. Jura Michalovi. Jste otočili? Ne. Ty už jo? Dávej. Ještě ne. Povědej, Tomáši. Já jsem říkal, že to je díura před náma. Cože je před náma? Díura. Jo, takhle, no to jo. A já to kašlu, vidíš těch polí. Jo, s tím jo. Vidím jich murknul. Já taky. Zítra seš doma, Tome? Jo, jo. Bych něco potřeboval poradit s něčím, mrknul bych ti asi, tak dopoledne. No, jestli budu vidět, už jo. Roste chmurka, to by mohlo být dobrá. To by mohlo být dobrý, no. Zcela nás to svoupne, ale... Pojď pánu už ani. No hele, ještě nevíme, co tam je, prosím. To ne. Já jsem původně měl cukání pod tétem vlevo, víš? Jo. To by tak vyšlo, než bysme to vytrčili. No to je lepší. Miro, teď jsem tě zahlí tam. Čau. No. Nemohl jsem to zastředit. No, těžko se to nějako ustředí. To vás slabota nějaká. No a ovečky, co tam taky žene? Jsem bunkolek, je to nakoplo. Já jsem ani nechtěl točit, ale pár kluvů to udělám. Levou, jo? Jo, proti. Jak to nechali kýno, jo? Ve předu asi. Kde nechal nás, ne, myslíš? Nechali ho vepředu, jo.
To už dneska neuvidíme, až v cíli. Tak to dobře, jděte kluci. Máme to přijde. Buďte chlapi a už ho jednou zdrťte. Zdrťte okay. Nebyl asi v sobotu. Ale zase byl frajer, že jako Radek z toho nevystoupil a dolít to teda, to zase... Jo, to je pravda. Všechna čest. Radku, to nějak padlo, ne? Nebo to bylo... Jinda? Jo, no, padlo. Ale jemu to padlo, ale on už jde na start s tím, že všechno stojí za hodno. A tak to si myslíme všichni, no krávom to řekne na vás. Ne? On je smířený s tím, že se odpojí, no tak to takhle se nedá lítat, jo. Martina, nevidím tě vůbec, nevím, kde jsi. Už jsem odešel teď. Bylo to slabé, ale to ne, je ne, ne, měl jsem tě před sebou, tak mě v pohodě. Rodlina, jak vypadáš? Už kvůli tobě půjde do koupelny se podívat. Namaluje si obočí. A ti to řeknu, Honzo, pěkný kluk je tohle. Jo, Ruda. Ten už je na třetím teda určitě. Já jsem teď si soustředěn, já jsem v silným stoupáku se držím. Těma zubama. To bych chtěl mít, člověk. Už mám 2-3. Ty vole. A kde jsi? Na úrovni toho druhého točáku. A ten vítr by mě měl na něj snášet. Jsem teď dotočil, akorát dotáčím trojku. 2700 na 33. na první. Ty krása, že by to jdeš teda točit. Tak to je teda da. No, to je jak když najdeš zlato, tyhle. A bez tak má 700 mega keca, rozumíš? Nemám 2700, co měl. Jenom by nás rozhodil. Já to nepotřebuji, já se rozhodím sám. Ale hoku, dlouho jsem to točil, dlouho. V tisíci metrů. Ano, tak 17 dlouho, jsem tady nabral. Když se dlouho točit nebudeš. Mně chybí na dvojku 140 metrů. Uvidíš. Já budu mít 230 na trojce. Skoro do klusu. Ne, to ne. 4000 ještě. Ty vole, já ho nestihnu a budu pětli.
po otočení jsou dva role zase. Za dvojkou. Jo. No, 60 km, to už tam nebude. No, nějaký rozpad. Někomu padla protéza, jo, nebo co? Noha. Ale když rozbije panák, to je ještě plnej. Tam už odvírá někdo vítězný šampáň, ne? To je, přiznejte se. Ne, to je Roman Podeš, on to má podle mě furt na to hlasitost, víš. To je pěkně pod parou, tady. Romane, jsi to tam? No, no, tady malý, jsme to poklíči, takhle zařechtilo tady. Aha, tak už víme. Jo. Hele, nesvádí to na klíče, jo. Strašně.
Martine, kam jsi mi ulítal? Já nevím, kde jsi? Já jsem 66. výška 200. Tak to mi doletí za 58 a 14. No. Nikdo nemůže doletět. Tím dáš tam velama. Musel jsi musel zastavit. Ne, klíde, klíde, hoži. A jel asi tu nohy někde na 52. Ale to známe, ty klínový mraky. Jo, já to tady zazděl na první otočce. Honza, až to před ní. Tři mraky, ani jeden jsem netrefil. Mám 11. Lítám tady jak pošuk. To je neskutečný. Tak to je teda věc. Takže u Oldy zítra se neletí, ještě neudělá nic od novýho roku. Vůbec se neozval. Ty na něj máš telefon. Mám, no, jsem už napsal mail a nic. A Radek bude dělat ty čtvrtky, nebo? Ale víc, znáš ho. Hele, Pito se chystá něco na, podle mě na čtvrtky. Jo. Bylo něco na fórumu o Holandsku nebo něco takového. Ne, futerý ne, říkal. Úterky? Úterky, ano. Kdy tam něco psal v sobotu, že futerý. No vidíš to tam, pak že mě nejde do letě, jo? Jo, už to mám, dobrý. Ty Jerry Prey je to, že do toho skočím nějaký pač na Norsko, jo? Jo, prosím. Kde jsi to našel? Na fóru. Ty nepošleš mi nějaký odkaz, já nemám vstup na fóru. Já ti hodím tady do toho link, do chatu. Já nemám vstup na to, na fóru. Jo, já ti hodím link, tam ti hodím dva, na celou scenérku a na patch jenom. Jo, scenérku mám, ale pošli mi to do mailu, prosím tě, radši. Jo. Děkuju. Ale byl to na Facebook, ne? To byl blbý. Já nemám Facebook. Tomáš nemá Face. A mám WhatsApp jenom. Jo.
No, to už tady už byl slabší trochu, vejít než těch kopce. A není špatný vám 2,5, 2,6? To já taky, ale vždycky kurá z toho vypadnu někde. Tak co, Emáku, zkusíme ho? No, vypadá jako, že by se mohl rozvíjet. No, ale to... Ale co můžem ztratit? Kde mnou se všechno sype. Maximálně výšku. On bude nízko asi, Emu. Portman taky sednul. Co to je to, co to je? To má střílí, ne? Jako pápá. Dívej se, jak Ruda máš, jo? Že to má? A Ruda se rozlítala, to říkám furt, to je šílený sněh. Udělal to Miloš pěkně, co? Tady to mělo, je to hezký. Jo. Ale rovněž mám 650 metrů, tak je pěkná. Si prohlížíš i ty šišky na stromu. No,
No, jsem na zemi. Zahrádky. Ty už se Hanzi otočil třetí? Já jsem ten otočák totálně zkazil. Tři mraky se tam nějak dělali, ani jeden jsem nevěděl. Ale dneska běžný je. Na kolikátým jsi, Honzo? Já jsem tady nad městem, nad Jeseníkem, úplně na zemi. Já jsem na 15. a je tady novej. Já to mám tak sednout si do Mirešovic. Ještě tady udělám poslední pokus a je to. A 15. před dvojkou, jo? No. Já jsem za ní, ale tady jsem na zemi. Já myslím, že jsi říkal, že jsi úplně prvního, tak proto se hlásím. To jsem byl, ale všechno, co jsem jako nahrál, tak jsem tam první. Teď jdu buď anebo jdu dokole. Padé 570. To už fakt není moc, no. No i. Ty si statečně vypadáš. Jasně, pojedám. Když mohl Martěj dát tři. No jistě. Jistě, Kostio.
Ale mám tu pěkný pole. 400, 470. A je tam rak poblíž, nebo ne? Ale je, tak uvidím, no. Tak buď já nebo se jdem. Já jsem teď měl krásný velký vrak ve 2000, ztratil jsem tam 100 metrů, nic jsem tam nenašel. Tak jestli něco najdeš dole, tak to budeš borec. Je to o náhodě. Tady předtím. Může zpátky, jo. Lehce vlevo za to. Ty už jdeš zpátky, jo? Ne. Tak co mi strašně jde? Já nevím, co blbne. Ema přede mnou, Ruda přede mnou, to jsem dopadl. Když Ruda se rozvítá. Jsi přede mnou, Michale. A jo. Všichni jsou přede mnou a před Honzou. No to nemluvím o těch chrtech, vej dvou. O Večkinovi a s Plzeňákem blázně. No, dva chrti vepředu, jeden chrt vzadu. Ve. To jsi zapomněl na Kino. Ano, vy jste zapomněli na německého ovčáka. Ale. No, pravda. Ale už je to důchodce teda, tak ho musíme začít brát vážně. Kolikátej máte na který? 20 na třetí. Jo. Yeah. Jsem za chvilku za vama. No jo. To je chrt. Nejsem. 96 mám na ten třetí. No to je jeden stoupák. Co? Že to je jeden stoupák. Martin, kolik tě to dává? A i 2,8, ale vždycky z toho vyletím. Taky 2,7 mám tak. Hanzi, co ty? Cejkon odpojil. Hans má vypnutý. To znamená, že bojuje, to je dobrý. Takový krásný mrak, Emočoviče. Hopnov tam, viď? Ne, fakt nic tam nebylo, to bylo slabonký. Občas. No, no. Že to tak, je jsem prostě... tak jsem mu věřil. Já taky, když jsi to viděl, on dal dvě otočky, šel jsem pryč. No, už jsem chtěl odejít, tak jsem naletěl trojku, otočím to a v prdeli. No, mám 2,8, teď ustáleno. Jak jsem to dořekl, tak 2,5 teda mám. Klasika. To se Hans odpojuje. Aby se mohl soustředit. Na přistání. No to ne, spíš se chytná asi. Ne, chytne se, to už se chytne asi. A on tady vlapuje, rozumíš? Ty Martina, ten je tak úzkej, nebo co? Tu mám na uchu 2,9 jako. 3. Ale kdo to má točit, jo? Jestli se na to Erik dívá, tak by má koupit tu obrazovku, on se mu tak třepe. Tak
Jo, ty to vlastně dáváš online, víš? Jo, Jerry tež. Já jsem taky dneska poslal kamarádovi, tím toho zdravím, jestli kouká teda. Člověče, Martine, já jsem to vysolil na 7, 7,5. Těch ten bitrate. A normálně to padalo, tak jsem to stáhnul zpátky na 6. Ono ta rychlost připojení, nebo respektive to uploaduje, dělá hodně. Asi jo, no. Tohle už se mi nechce točit. Dotočíme to, kamaráde, hele. On je nějak špatný, 2.8, 2.7, no. Nech, furt mě bude přemluvat tady. No, vždycky z toho vyletím. Hele, kýne ty vole, teprve teď, jo? No, už jsi někde zpátky, kamaráde, víš. Aha, to je možné. No, to je 40 km na nás, už udělal. Když tady v té výšce, to by bylo hodně zajímavý teda. Víš, on si musí taky Helmut zlepšit chuť, víš, spravit o tom, co dělal teď. Tak on vítá dobře, víš. No, ale to dával pohled teď, v poslední době. Říkal někdo něco o polích? Tak. A už jsem tam. Konec? Jo, jo. No, je škoda, mě. Jsem to tak zmrdil, tak krásně. Jo, jo, no. A když říkal, že jsi se odpojil, tak jsem musel se chytnout. No, teď jsem se odpojil, abych se chytil. Za chviličku poletím nad tebou, jen do někde. Je to možný. U otočky 3 mraky se dělali, protože ani jeden se netrefil. Přitom na otočku, na první jsem točil jednou. Tak, ale není to životní tragédie. Ale tak to vidíme. Ale ten kine tam točí nebo ne? Já ho nevím, on jsem pryč, takže já ho nevidím. To točíme všichni. A je tam nad tebou, Michale? Já se nepodívám. Čau, Honzo. Se podívám a vypadnu. Když jsem přilítával k tomu mraku, tak byl úplně nahoře. No, asi nikdo neodlít, pro mě to má jiný, tak si myslím, že tady bude. No ne, já s Tomášem jsme odešli, víš to ješ. Jo, no, Rudu vidím levým okem, pravím teda. A Emma, který s náma taky ještě asi. Tady jsou nějaký, jo. Já vidím, ale tu chmurku malou. No, 11 tam, 11 zpátky. No, to by mohlo jít. Ale to stejně bude málo, to stejně bude třeba ještě točit. Ne. Tak mi chybí 1000 metrů, jako. Tak uberem sečko. Ne, mi nechce. Takže ne. Já mám výhodu, že jsem první na Kondor klubu možná. No vidíš to. Sege. Dík. V sobotu Hanzi byly ale horší podmínky, asi no, to doletělo. No právě, že byly horší. A dneska prostě no. A neměl jsem sil s tím něco udělat, neprostě v skupence. Někde otočit, no. Kam je? Je tu nějaké vojenské letiště nahoru? Nevím. Já mám ten pocit, že jo, protože to vidím tu strukturu na tu zemi.
paměť, něco mi to říká. Kluci, dobře, dojďte, já jdu dělat něco užitečného. Jo, díky. Bude dělat jo, jo, čau, čau. Honziku, ahoj, čau. Mějte se a čauky, čau, čau. Ahoj. Ahoj. User disconnected from your channel. Jo, FDD za mnou prčí. Za tebou letí, jo? Jo, jo, jo. Tak to se někde zdržel. Jo. No ale jste mě šel po mně, takže o, po mě taky, mě dá s přehradem. Jo. Už si otočil? Jo. On se asi rozpadá, jako je divný nějaký. Ale někde tam kopnu, ke konci spíš.
ještě se mi nepodařilo dneska ustředit tak, že bych naletěl a točil kruh. Hned, vždycky to spadne, vypadlo z toho. Dostal hodně moc dneska. Ale víš to, jako, daří se, na to, daří se to dělat, že? Ale, no, před, padá mi akce. Máte otočíno? Ano. Teda vy vzdycháte. Olej, ty vole, to je debilně to vlastně. Nejsem schopen to ustředit prostě, ani Krista. No, Tomáš už je tu. Pokračuje dál samozřejmě. Kino je to samé. Ty jsi tady pod náma někde? Jo. Snažím se to tu ustředit, ale prostě debilní dvojka. Byl slabý Martin. Ne, tak ne. Tak vy nepotřebujete to kit, podle mě. No, na jednu čtyřku letím do mě. A jakou ty máš výšku? 17. Ale já už si to tady vychutnám, jako už se s tím dotrápím. Jasný. Teď už to nedoženeš, no. To já nechci nic dohánět, ale mě se jde to, že to nedokážu ustředit pořádně. Jestli tě to potěší, tak nejseš jediný. Já točím třetí mrak asi pro. Jenom první mrak jsem jako nemohl nalovit, ale jinak, ale protože jsem byl nízko teda, ale jinak dobrý. To já právě zase naopak, první mrak v pohodě a ostatní to mě totálně uvrbě.
První jsem měl do 2700, druhý jsem měl 2600 a teď točím třetí, no. A jsem na 40. na třetí. Jo, kdo umí, ten umí, jo. Se podíval, jestli nekecám, fakt jo. Takže 100 kg. 100 kg domů, jo. 101, no. Tak, a my se na Martina žilují o sobě. Ne, ne, ne. Tak Hemo, ty už se směješ, veď, hubu od ucha k uchu. No, stáhl jsem to na dvojku a mám 100 metrů do plusu. No, já si myslím, že musíš mít vešky, mrak. A máš to na jistotu prostě. Ale já jsem šel první, jo. Jo, jako šli všichni tady. Jako všichni, jak má první. Jo, jsem šel první. To začíná. Jsem šel Hans. No jo, ale do pole. No. Ne, ne, on za dneska nešel první. Toho jsem tam viděl ještě. No já jsem šel první. U Jirky bych tomu věděl. Jo. I když mohl se někdo ještě vyskytnout, to je pravda. Slunce jak je nízko, víš? Zdá se ti to emo taky tak? No, ale já mám demo, víš? Já, jo, takhle. Já ne, mám blbou. To je tím, že byste moc vysoko, jako. Aha. No, já jsem skoro na oběžné dráze. No.
co jsem si myslel, že proskočím, to se rozpadá, to je paráda. Ty hele, ten klidně proskoč, já jsem mu teď proskočil, byla tam více jak trojka. Nevím, jestli se bavíme o jednom nebo o tom samém. Na 27. To ne, jsem 32. No, no to je on. Ale jsem trošku severněji od trasy, než jsem na čáře. Jo, to souhlas. Hele, tu je vedle něho druhý nový, dobré. Tam fakt byl hrozně silný stoupák, já. No, tam, no to bylo z něj to asi. Ono. Nebo ne, že tam poletíš hned. Cože? Říkám, ne, že tam hned poletíš, prosím tě, ty leď domů už. Já ho prozkoumám. Ale s tvojí vejškou a MCčkem, ty vole, co vyšíš? Helmut mě dolít, předlít a ulít už. No, no. Ty krás, jak ten člověk to dělá. Má to kreknuté. Má ne. Byla stěrače na náběžkách, no. Vítá dobře, no. Čistě. Polska je taková placka, vidívna. No to jo. To je jak Maďarsko. No tolik Polska tam nikdy Miloš neudělal, he? Nebo bylo to takhle někde? V té jedničce? Nevíte někdo? Nevím. Moc si jaký nespomínám. Já teda pak, že mě chybějí ty Krkonoše, no, co jsme vždycky lítali. Tak tady jsou? Tady jsou kousek, tady nedá se to dál. Pravda, není tam Vyberec a to, ale no. Krkonoše tam jsou. No a budeme lítat tuhle Moravu, ne? Jak to máte v plánu? No. Skvělý. Kluci, pro stažení toho stroje s tím motorem se musí stahovat i ten hangár. Ano. Všechno komplet. V oboje, jo? Vždycky hangár můžeš mít, no a pak aktivuješ ten nový stroj tím kódem, co tě pošlou. Tak ten hangár Ruda určitě stáhnutý má, teď akorát aktivaci Rudo musíš udělat, pokud si to chceš koupit. No, já ten hangár mám samozřejmě, ale... Jestli to není zas tam nějaká změna v tom hangáru, kromě toho... Ne, teď už jenom podle mě aktivuješ tu aero. Dobře. Budeš lítat vyvata, jo? Já nevím, ještě já jsem tak jenom o tom Teď toho moc dělat nebudu, dokud mě nevymění ten disk. Já už jsem na hranici, aby to nezačalo blbnout. Na hranici plného disku teda. Ty tvoje terabajty, Rudo, co tam máš, jak to můžeš zaplnit? No to mám nějaký, ale to jsou externí disky, ale ten C-čkový chci je terabajt. Jo, to bude ranec, ale... Teď tam mám 500 mega, to je na asi 460, je zaplnitelný. Ale to mluvíš o klasickém, o plotnách, točící, mechanický. Ne, rychlej. Ten SSD, jo, to budeš mít terovej, jo. Tyvo, to musí stát 20 tisíc. Tak ale hoch s tím už mi to slíbil před Vánocema. Začínám trošku ztrácet trpělivost. No. Jasně. Jirko, Adam, kolik to musí stát takové věc? Prosím?
terovej SSD disk musí být Darda, ne? No, 4000 asi. Darda to je, ale já myslím, že to bude stát tak do 10 000. Ne. No, 4000. No, možná ani ne. Já jsem teď bral 5 kilo a stálo, nevím, 2,5, 2,400, tak nějak. No jo, opak s tím objemem dat to strašně roste ta cena. Tenhle bude stát 4300 i s DPH. Tak to nebude terovej, ale budeš to mít 300 nebo 500. Ne, bude to terovej. Ty jo. To bude jaká Čína. Ne, to on by mi nedal, to není nic podstatné. Fakt ty disky šly dolů, já jsem s ním o tom mluvil. A... Jirko, otázka, nebo kdo to říkal, co dneska není z Číny, asi tak. To je jedna věc, ale druhá fakt je, že to šlo dolů hodně. Fernet je zbožková. No tak. A Becherovka z Varu, že? A Republika, tam je chutná. Chutná, jo. Ano. To je rum, ne? No, takový ale jako chutnější. Hele, to je jako s fernetem. Komu mi chutná drsloň, tak miluje jasoně a přesně naopak. Vejte mi. No, jasoně není. To bys do huby nevzal, nejme to jasně. Ne, to ne. Já když jsem měl kdysi rukovat, tak jsem se tak strašně opil rumem, že od té doby nesnáším ani vanilkovou zmrzlinu. Jo, říkají to. U toho rumu to takhle říkají. Na tož rum. Jo, jak to vanilkovou zmrzlinu. Jsem do Lidl Juta, na doklu zónu, jestli vyndal brzdy nebo co? Asi zpomalil. Sice mi dá o 5 minut a víc. No já musím taky přitahovat, protože bych asi zůstal někde na předpolí. Letím 120, ty vole. 120? Tak to je divný. Opět úrak, který jsem si myslel, že mi dá, tak mi spíš jenom zhodí. Takže co chceš dělat? Gratulace, Tomáš. Tomáš, CG. CG, Tomáš. No, děkuji. Jo, gratulace. CG, Tomáš. CG. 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 Čech, Tomáš, Lubín, Stivo. Díky. Nemá mě tu žehlí, ty vole. Takže to je bombardák, jo. Možná s tím dneska nesere, nemaže. No, já jsem tam měl Kix příšerný, 750 metrů hora. To musel být příšerný Kix, když už jsi doma. No byl, to jsem se ještě vracel, minimálně 5 kiláků. Říkej, vole, Baťa, zjedáš pole zase. To už by vypadalo jako schválně.
To snad ne, Martina. To byly do, na dokruzu mraky nějaký. Strašně daleko od sebe. Podívej se, MC 0 a mám minus 40 metrů. Ještě Jerry dojede jako. Ty jsi se nakazil od Hanse. Asi jo. MC 0 to víš. A Jerry, ten nás Jerry dojede. Určitě. No. Já se obávám, ale že teďka točím a není to dopluzový, jako to je tak asi tak. No to vůbec není třeba, že to je průměrka, to už bohatě stačí. A Helmut má 132, ty máš 132. To já to tady vidím, kolik mám. No, začal nevíš, točit a měl jsem 134. Sakra, kde je to letiště? Je skoro jako no, v rovině. Zase ty stromy, kdo to tu dal? Dudo, ty už to máš taky domů, jeď. Jo. No, 8 kilometrů. Krása. Jemu CGčko. CG, man. Díky. Gratuluju, Vemo. Čago. Díky. To je za kopečkem, že to letiště? Ne. Za takovým hrbolkem. No to je rovina tady, to není možné. No já, mi to nepřipadá jako rovina. Nebo... Je taková náhorní plošinka. No. Asi hangar už vidím. Ona je trošku vejš než to město. A jo, to vím, jako to já jsem tady nahoře, ale... No teď se ztratím tady za tou muldou, ty vole. Kdyby to bylo za tím kopcem, co máme před sebou, tak bychom asi byli všichni první. No, Rudo, když jsi 400, nebo spíš 10 metrů nad zemí. No, tak to já mám ještě 600. Už ji tahám kolečko jako a jsem na začátku přistavovací dráhy, vole. Ty krásu, ty jsi hrozný kaskade. No, takže tak se dívej, kde jsem, Tome. Já tě vidím, já to ani nedojedu. Ty ve, to se nemůžu. Dělej něco, jedeš už nebo co? Jak jedu, ale ono se to zastaví snad. Ne, ty vole, já stojím. Ty vole, Martin, tohle je bomba. Ty Martin, to není možný. No ty jsi škrtnul křídlem, ne? Ne, to se prostě zastavilo. Udá z hodiny. No to nejede většině, to no. Prostě nepojede furt, že? Jo, kdybych, no tam měl, kdybych tam měl rychlost na tom, tak to dojedu, ale... A kdy nebo kdyby to bylo skopečka, aspoň Ježíši Kriste, víš jak daleko stojím? Ty můžeš dát to. Hele, můžeš dát restart a dotáhnout se. Že mu to smaže. To se mu smaže výsledek. To se mu smaže, hej. Lemáku, těch 170 litrů, než bych vypustil na začátku dráhy, tak by mi to nepomohlo. Michale, nás... Pomohlo by ti to. Když jsi vypouštěl, tak přízemní efekt a doklouzal. Po bitvě je každý generál. Já vím, že na to zapomeneš. Já jsem to udělal taky. Já jsem ji taky nevypustil. Hele, přistál jsem z vodu. Ono by mi stačilo, kdybych nebyl moc nízko. Protože já jsem opravdu musel přitáhnout, abych přelezl. Já jsem tam byl v té, za tím kopečkem mírným, za tím svahem. Kdybych měl... No, tím jsi ztratil. Kdybych měl... CGčko, Michale. Kdybych měl na začátku přistavací dráhy nějakých 100 km rychlosti, tak to dojedu jako. To tady možná by chybí 200 metrů. 190, přesně. Ty krás, to je hruza.
Nic, s otázkou standardu jsem vyrovnaný. To není možný, Marťas. Nevím, nějak mi to nesedlo. Už jenom, že to pro mě aspoň dojet s traktorem, kurva. Jak se, jak to tu je hnusné? Rudo CG. Gratulace Rudo. Gratulace Rudo. CG Rudo. CGčko Rudo. Díky. CG. Nebo aspoň pomocníky pošlete. Dívej se, Ruda je kamarád, ten si sedne ke mně, on se s váma nebaví. No ale sedím blbě v prostřed ráji, někdo potřeba. Já myslím, že Rudo blběji než já, už nikdo nemůže sedět, jako jo. Jak daleko je ještě Jerry? Jerry má 174. 74. Chybí mě 50 metrů. No. Já si jdu zakouřit, kluci. Já jdu spíske. Dej si dvě, Martine. No, já jsem to nedal ani na kondor ještě. Jo, kluci, já to taky odklidím z té dráhy a budu to dávat na kondora. Já sám.
Ty vole, Martine, to ti fakt nechybělo moc. A nemůže to tam někdo dostrkat? Dvěstě metrů. Ani ne. Jirko a Adam, gratulace. Jo, CG, Jirko, ty jsi dolít? Už já bych... Gratulace, Jirko. On asi někam běžel už. Už jsi doma? Kdo? Jerry. No, Jerry 33. Jsi nám to zase ukázal, Jerry. Já to asi těž, že doletím, tak se mi vidí. Jak to, Miro, ty tě chybí 30 km ani ne? No, chýba mi to. Chýba mi 90 metrů. Ty kráso, to není možné. To dotáhneš počkej, ke mně. Počkej, jestli jsi na 30 km, tak tady je ale mraků dost. Já jsem už 25. Stejně tam máš po trase mraků dost. No, je, ale co jsem išel, tak má ani jeden nezabral. Na druhou stranu doletěl jsem na letiště. By se mělo počítat. Že jo. Jak v reálu se to počítá, protože v reálu je doklusová kružnice, že jo. Je no. No, kdyby byla kružnice, dokuzák Martin je stejně před ní.
To je pravda, ne? No, to je to úplně jedno. Já bych se dostal ve 5 metrů přední, vole. Určitě, pak by si s tím počítal. To by mi nasralo ještě víc, vole. Jerry, ty děláš kružnice dokonce? Do cíle? Dělal jsem a už ne, nedělám. Taky dělám pásku. Takhle je to pro všechny stejný taky. Dělal jsem to skutečně podle reálu. Neomezený start a dokluzová kružnice, ale shledal jsem se se spoustou nadšení ze stránky toho, že prostě všichni ostatní to dělají jinak a proč já to dělám takhle jako. No, tak čili takové dělám ty stejně pozitivní jako ohlasy, jo, jako. Jo, no, přesně. No, ale vidíš to, v Dánsku to mě vzpomínáš, že lítali jsme normálně a byly tam ty kružnice. No, jo, byly. Ale byla, a dokonce byla minimální výška, je to tak? Musel jsem mít 300 jo, metrů. Jo, jasně. I to se dá udělat v Condoroy, taky není to. Ano. A nikdo nepíndal. No, je to tak dan pro všechny, no. Já jsem měl použít tady ten svah. Já jsem to měl ještě zasvahovat. No, jo. Akorát člověče, myslím, že s tím neumí počítat PDAčko. Ne. Musíš to přičítat. Musíš, pokud tam nastavíš nějakou dokluzovou Včku, tak to musíš přičítat. No, musíš to přičíst. Ale Xčko to umí. Nemám. XCčko. Bo já vím, že jsem se tenkrát o tom bavil s Erikem a on říkal, že nad čím jsem přemýšlel, jako jo, že jsem furt počítal. A on říkal, pokud ti to XCčko ukázalo, že to doletíš, tak ano, je to v té výšce doletíš, jako jo. Jste někdo kolem 10. kilometru? Miro má 20, nejblíž. No a v 10 kilometrov doletím ještě, tak bude dobré. Kolik ti chybí? Osmdesát metrov. A jak rychle letíš? Už můžem tak jako aj ty 120, 110. To je špatný. Mrak žádnej? Nič. Všetko mimo. Já mám na 20. krásnou řadu teda. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6 praků. Za sebou. Úplně v lajně. No. Odbočím, už serem na to aj tak. Ale musím říct, ale to ma nechytí. Musím říct, že tam dole jsem prolítával mraky nějaké, jakoby pod mrakem, ale dole je to problém nalítnout, jo. Takže spíš jsem proletěl klesání než stoupání. Já to už riskním, to už mám za jedno. Však jistě, Miro, buď nebo. A už si vypustil vodu všechno, Miro? Tak 2/3 určitě. Ještě tam možná něco je, ale to je už nic. Teď je tam někde, že viděli. Já jsem vpravo od liney, západně. Já jdu po lajně těch mraků, víš? Jo.
kdo to dělal, to lepší. Ještě jeden a pak to okropím. Proč to je aeroklub jesení, když jsme v Polsku? Nevím. Tady na hangaru jste z tvojí levé strany vlastně, jak ty tam nevidíš. A když se podíváš zvenku, tak no, podíváš se zvenku, podíváš. Aeroklub jeseník, u těch aut. A jinak je to pěkné. No to nevidím tady. Musíš byla vlézt, použitá budova. Musíš vylézt ven. Vůl tam furt dřepí a nechce ven. To by to nejde? No to jde, ale ten blbec tam sedí. Já sedím přesně před tou budovou tak blízko, že nemůžu jako okolo ní, víš. Tomirec, ako? No, bojujem, ale malú výšku mám, 700 metrov, takže to neviem. Gnutie a nič, ideš točiť a na polovičke kruhu ti to padne. Co děluju, máš desátý? Pátý. Ty letíš jako šipka teda. Že tě nevidím nikde. Co chceš vidět? Tebe? Podívej se víc doleva. Já nevím, jak stojíš, ale jdu jako víc ze západu. No ne, já jsem se díval jako zvenku, byl jsem 5 km od letiště. Mám třetí, tak mě za chvilku uvidíš. Ešte sa mi zväčšila výška. Že ti víc chybí, jo? Čo mi chýba. Mal som 80 a už mám 140 metrov.
Tak to ani nedojedeš. Tak to určitě nedvojdem, to je samozřejmá věc. Budeš startovat, Martine? Teď zrovna, teď si to dám restart, vole. Budeš mít lepší podmínky, hele. Jo, jo. To by bol, musela být velká námhoda, aby jsem něco ještě v této výšce 500 metrov chytil. Tak, CG. Tak, gratulace. CG. Gratulace. Gratulace, Jerry, pěkný. Jo, díky. Taky, CG. CG, Jerry. Tak se ti oplatilo vrátit. Díky všem. No, ještě kdyby se vrátil jednou a nešaškoval tam pod tím prvním mrakem, tak by to bylo vůbec super.